Jméno Alexandr Veliký zná každý. Byl jedním z největších vojevůdců. Nikdy neprohrál bitvu. Ovládl většinu tehdy známého světa a mnoho měst nese jeho jméno. Ale něco, co o něm většina lidí neví, je, co rád jedl. Víme, že si užíval okázalé hostiny, kde se možná podávalo jídlo dle tohoto starověkého receptu na perličku s omáčkou z lískových oříšků. Zatímco víme, jaké druhy jídel se jedly v Makedonii, když tam vládl Alexandr jako Alexandr III., neexistují žádné skutečné recepty z tohoto období. Takže jsem musel prohledat jiné starověké zdroje, abych našel recept, který by odpovídal surovinám a typu jídla, jaké tehdy mohli mít. Takže jsem nakonec zvolil tento recept od Apicia na Alitar Aius in Avibus, což je další omáčka k drůbeži, pepř, petržel, libeček, sušená máta, světlice barvířská, přidejte víno, opražené lískové ořechy nebo mandle, trochu medu s vínem a octem, ochuťte garumem. Do hrnce k tomu přidejte olej, zahřejte, vmíchejte zelený celer a marulku, udělejte do ptáku zářez a přelíte je touto omáčkou. Myslel jsem, že recept na drůbež je vhodný, protože i když nemáme recepty z doby Alexandra, tedy ze 4. století před naším letopočtem, máme popis makedonské svatební hostiny, která se konala krátce po jeho smrti. A v tom popisu se říká, že sotva zaujali svá místa na lehátkách, byli obdarováni stříbrnými poháry, každý dostal jeden, aby si ho mohl ponechat. Každý host byl také před vstupem korunován zlatou čelenkou. Poté, co vypili své poháry, dostal každý talíř z korintského bronzu, na kterém byl velký bochník chleba. Také kuřata, kachny a hrdličky a také husa a spousta podobných jídel navršených do výšky. Mnoho dalších jídel bylo podáváno v rozmanitém výběru, po kterých následoval druhý talíř ze stříbra, na kterém opět ležel obrovský bochník. A husy, zajíci, kůzlata a zvláštně tvarované koláče. Kromě toho holuby, hrdličky divoké, koroptve a další drůbež v hojnosti. Zdá se, že většina podávaných jídel byla z různých druhů ptáků. Můžete použít jakéhokoliv ptáka, husu, kuře nebo hrdličku podle toho, co máte. Vybral jsem si 2 malá kuřata, protože to bylo jediné, co měli v obchodě. Ve skutečnosti na ptákovi tolik nezáleží. Důležitější je omáčka, protože ta dodá jídlu starověkou chuť díky ingrediencím jako garum. Na tento recept potřebujete 2 šálky nebo 250 gramů lískových oříšků nebo mandlí a lžičku mletého dlouhého či černého pepře. Dlouhý pepř byl tehdy ve starověku velmi oblíbený, proto ho používám a přidám odkaz, kde ho koupit online. 2 lžičky nasekané petrželky, 2 lžičky sušeného či čerstvého libečku, 1,5 lžičky sušené máty, špetka květů světlice barvířské. Lze použít i šafrán. 1,5 šálku nebo 350 ml suchého červeného vína, 2 lžíce medu, 2 lžíce červeného vinného octa, 2 lžíce olivového oleje a 2 lžíce garumu. Garum byla fermentovaná rybí omáčka, která byla velmi populární ve starověkém Řecku a později ve starověkém Římě a moderní verze můžete najít online, které jsou vynikající. Můžete si ji vyrobit sami, ale nedoporučuji to. Je to náročné, sám jsem to zkoušel. Potřebujete 2 lžičky celerových listů a lžičku nasekané marulky. A pokud nemůžete najít marulku, což jsem nemohl ani já, můžete použít buď šantu kočičí, nebo mátu klasnatou. První věc, kterou musíte udělat, je opražit lískové ořechy nebo mandle. Můžete to udělat na sporáku nebo je dát na plech a péct v troubě na 175 degrádů asi 12-15 minut během pečení 1 až 2krát promíchejte. Recept umožňuje použít mandle či lískové ořechy. Zvolil jsem lískové ořechy, i když starší varoval, že způsobují bolesti hlavy, nadýmání a přidávají více tuku, než čekáte. Tuk a nadýmání neřeším. Lískové ořechy jsou prostě skvělé. Vezměte rendlík a přidejte všechny ingredience, kromě celerových listů a marulky. Vše promíchejte, přidejte mleté lískové ořechy, které nadýmají. Směs dobře promíchejte, zahřejte na sporáku na střední teplotu a přiveďte k mírnému varu. A jakmile začne mírně vařit, míchejte ji asi 5 minut. Potom ji sundejte z ohně a přidejte celerové listy a marulku nebo jakoukoliv náhradu za marulku, kterou používáte. A to je omáčka. To je opravdu všechno. A dá se jíst 2 způsoby. Můžete buď ptáka upéct nebo uvařit, tehdy často ptáky vařili, vzít maso a namáčet ho do omáčky. Ale pokud opravdu chcete, aby chutě vynikly, a já ano, můžete omáčku vařit přímo s masem.
Pomažte drůbeží maso silnou vrstvou olivového oleje. Několikrát propíchněte prsa nožem a přelijte omáčkou, aby rozdrcené lískové ořechy vytvořily krustu. Poté dejte maso do trouby na 400 stupňů Fahrenheita, což je 205 stupňů Celsia na 35 až 45 minut, nebo dokud vnitřní teplota nedosáhne 165 stupňů Fahrenheita. Zatímco se maso peče, připomínám, že skvělým dárkem na svátky je kuchařka Tasting History pro milovníky historie či jídla. Pokud ale chtějí zjistit, co jedl Alexandr Veliký, budou se muset podívat na toto video. Alexandr se narodil v řeckém království Makedonie v červenci roku 356 před naším letopočtem. Jako syn krále Filipa II. Měl tu výsadu, že ho vyučoval sám Aristoteles. Většinu vojenských znalostí získal od otce Filipa, který dobyl mnoho řeckých městských států a sjednotil Řecko pod makedonskou kontrolou v Korinském spolku. Když jeho otec plánoval využít sjednocené Řecko k invazi do perské Achajmenovské říše, byl zavražděn vlastním strážcem Pausaniem. To z Alexandra, který se nedávno pohádal s otcem, udělalo nového makedonského krále, Alexandra III., ale Alexandr byl vždy posedlý starověkými eposy Ilias a Odyssej a bral si za vzor velkého hrdinu Achillea, dokonce věřil, že sám pochází z bohů. To, aby si ho lidé pamatovali jako Alexandra III., mu prostě nestačilo, chtěl být Alexandr Veliký. A aby byl veliký, musel udělat něco velkého. A tím bylo navázat tam, kde jeho otec skončil a dobít perskou říši. A přesně to udělal. Během několika let porazil perského krále Dareia III. Vyhrál všechny bitvy, často i proti 5násobné přesile. Slyšel jsem, že jméno lze vyslovit Dareios i Darius. Nejsem si jistý správnou variantou, lidé se neshodnou, proto jsem zvolil Dareios. Každopádně Alexandr pokračoval v dobývání Egypta, kde založil město Alexandrie a vyplenil a vypálil perské hlavní město Persepolis. A jak Alexandr se svou armádou postupoval na východ, stával se podle mnoha svých mužů méně Řekem a více Peršanem, protože přebíral mnoho jejich zvyků. A toto přebírání perských zvyků nemělo jen politické důsledky, ale ovlivnilo i to, jak jedl. Vidíte, Makedonci v té době nebyli známí tím, že by pořádali velké hostiny, byli známí tím, že hodně pili, ale ne pořádáním velkých luxusních hostin, jakými byli proslulí Peršané. Vedli prostší život, alespoň co se jídla týče. Tento rozdíl ilustruje příběh makedonského historika Polyaina, když vypráví o tom, jak Alexandr dorazil do paláce perského krále a uviděl na nádvoří mosazný sloup s vyrytým jídelním lístkem. Ve skutečnosti to byl jen seznam různých jídel, která byla podávána k obědu a večeři předchozímu králi, Kýrovi. A je to opravdu dlouhý seznam. Takže nebudu číst celý ten seznam, ale abyste měli představu, požadoval 1000 arta pšeničné mouky a dalších 1000 ječné mouky. 400 ovcí, 300 želv, 100 volů a 600 malých ptáků. 1 talent, což je asi 30 kg česneku, 3 talenty rozinek a 500 mád vína. Pak tu byly také obrovské množství drahého koření jako anýs, skořice a silfium. Samozřejmě to nebylo jen pro krále, ale pro celý jeho dvůr, ale přesto se říkalo, že to bylo jídlo na jeden den. A Alexandr, když tento sloup viděl, byl znechucený a nařídil ji zničit. Řekl svým mužům, že pro krále není žádnou výhodou žít takto luxusním způsobem, protože zbabělost je jistým důsledkem přepichu a rozmařilosti. A abych byl fair, ten příběh může být apokryfní a je pravděpodobné, že si ho autor spletl s předchozím příběhem, kdy Spartané narazili na hostinu perského krále Xerxa, když před několika lety vpadl do Řecka. Ale bez ohledu na to ukazuje rozdíl mezi střídmějším životem Makedonců a okázalostí Peršanů. Ale to nemělo dlouho trvat, protože jakmile Alexandr okusil tu okázalost, začal zpívat jinou písničku a rychle si zamiloval pořádání velkých a okázalých hostin. Alexandr Veliký utratil při večeři se svými přáteli 100 min denně, protože s ním večeřilo snad 60 nebo 70 jeho přátel. Jedna historka o hostině, kterou měl se svými nejbližšími přáteli, zahrnovala druhý chod, kde bylo všechno jídlo pokryté zlatem. Pak zlato sundali a hodili ho na zem, aby jejich přátelé byli svědky jejich okázalosti a aby jejich sluhové to zlato získali. To ostře kontrastuje s Alexandrovým otcem Filipem,
který prý spal se zlatým pohárem, protože se bál, že mu ho někdo vezme. Alexandr byl naopak proslulý svou štědrostí, což velmi rychle vedlo k tomu, že jeho hostiny začaly soupeřit s hostinami perského krále Dareia. A aby tyto hostiny mohly fungovat, musel také převzít některé dvorské pozice, které měla perská dvorní společnost, včetně pozice idiatros, což byl v podstatě správce královského stolu. Tuto pozici svěřil svému blízkému příteli a strážci Ptolemajovi Lagovi, později zvanému Ptolemaios Soter, když dostal vládu nad Egyptem jako faraon. Toto byl zakladatel Ptolemajovské dynastie v Egyptě, která trvala téměř 3 století a skončila Kleopatrou. Ale než se stal faraonem živoucím bohem, byl Ptolemaios v podstatě organizátorem akcí. Byl zodpovědný za pořádání těchto hostin a někdy dokonce ochutnával jídlo pro Alexandra. Dokonce mu byla svěřena organizace velké svatby. Alexandr často využíval sňatky svých generálů se šlechtičnami z dobytých zemí jako způsob upevnění své vlády. A v roce 324 přenelé po dobytí Persie dal Ptolemajovi za úkol uspořádat svatební obřad a hostinu v Susách v Persii. To zahrnovalo nejen Alexandrův sňatek se Statirou, dcerou bývalého a nyní zesnulého krále Dareia, ale také sňatek 80 jeho mužů s různými perskými šlechtičnami. Ačkoliv byl Alexandr ke svým mužům štědrý a byl znám pořádáním těchto fantastických hostin, byl alespoň jeden případ, kdy jim nejenže nemohl hostinu dopřát, ale mnoho z nich dokonce hladovělo. A to bylo na jejich cestě zpět z Indie. Vidíte, jak Alexandr vedl svou armádu stále dál a dál na východ? Jeho muži si říkali, víš co? My bychom se vlastně chtěli vrátit domů. Už jsou to roky, co jsme viděli své rodiny. A tak když byli v Indii, po vítězné bitvě si řekli, jo, máme dost, vracíme se zpátky. A vzbouřili se. No, Alexandr pronese povzbuzující projev a znovu své muže sjednotí, ale opravdu je otočí a vydá se s nimi zpátky domů. Ale udělá to přes Gedroskou poušť, kde byli vystaveni extrémnímu nedostatku jídla, takže byli nuceni jíst své velbloudy a další tažná zvířata. A protože neměli dřevo na oheň, jedli maso syrové. V oblasti rostlo hodně sylfia a jen díky němu byli schopni potravu strávit. Sylfium bylo kouzelnou přísadou, kterou staří Řekové a později i staří Římané milovali natolik, že ji úplně vyhubili. Prostě všechno snědli. Umělo vše, bylo léčivé, chutné, dokonce vám mohlo vás přimět se zamilovat. O tom jsem natočil celé video o sylfiu. Nyní Claudius Aelianus, který napsal tuhle krátkou pasáž, ve skutečnosti říká, že se to odehrálo v jiném období, ale většina starověkých historiků souhlasí, že se to stalo na jejich cestě zpět z Indie. Ale kromě té jedné chyby, která ho stála asi polovinu jeho armády, se Alexandr dokázal o své muže postarat velkými hostinami. Podle jednoho pozdějšího historika, Plutarcha, si Alexandr na těchto hostinách nikdy nedopřával. Byl natolik střídmý v jídle, že když mu poslali nějakou vzácnou rybu nebo ovoce, rozdal je svým přátelům a často si nenechal nic pro sebe. Jeho stůl však byl vždy velkolepý a náklady na něj rostly spolu s jeho štěstím, až dosáhly 10 000 drachem denně. Plutarchos vypráví příběh ženy jménem Adaskárie, což je oblast v dnešním jižním Turecku. A poté, co Alexandr tuto oblast dobyl, ustanovil tuto ženu královnou Kárie a skutečně ji nazýval svou matkou. Když mu totiž ze své laskavosti den co den posílala mnoho jídel a sladkostí. A nakonec mu nabídla to nejlepší. Pekaře a kuchaře řekl, že žádné z nich nechce, protože má lepší kuchaře, kterému dal jeho vychovatel Leonidas. Na snídani měl totiž noční pochod a na večeři lehkou snídani. Možná jsou tyto příběhy pravdivé. Možná Alexandr místo snídaně raději chodil na svižné procházky. Ale možná také Plutarchos, který žil několik století po smrti Alexandra, připisuje Alexandru vlastnosti, které byly pro Plutarcha vlastnostmi moderního hrdiny. Vlastnosti síly a umírněnosti. To je rozhodně to, co udělal s Alexandrem, když mluvil o jeho pití. Trval na tom, že pokud jde o víno, Alexandr vínu neholdoval tolik, jak se obecně věřilo. Toto přesvědčení vzniklo z toho, že u každého poháru trávil více času povídáním než pitím.
Takže ano, zatímco Alexandr seděl celé hodiny s pohárem vína v ruce, celou dobu ho jen pomalu upíjel. Byl zaneprázdněný povídáním a ve skutečnosti nepil nadměrně. Až na to, že s tím souhlasí jen málo který z ostatních starověkých historiků. Claudius Aelianus říká, že dokonce i o samotném Alexandru se říká, že pil více než kdokoliv jiný. A podle Efezuse Olympijského to nebyl jen Alexandr, ale všichni Makedonci. Makedonci neměli žádné ponětí o střídmosti v pití, ale začínali hned obrovskými doušky ještě před jídlem, aby byli opilí dříve, než byla první chod ze stolu a nemohli si užít zbytek hostiny. A tohle víno si vychutnávali chlazené a dělali všechno proto, aby to bylo možné. Jeden z těch, kdo opravdu cestovali s Alexandrem do Persie, uvedl, že při obléhání Alexandr nechal vykopat 30 velkých příkopů vedle sebe a naplnit je sněhem. Poté na sníh navršil větve dubu, protože tak sníh vydržel dlouho. Ten sníh pak používali k chlazení vína, aby pili chladnější víno. Ale Alexandrův láska k vínu nad ním často vítězila. Snad nejznáměji na hostině v roce 328 před DNL. Svěřil svému příteli Klítovi muži, který mu zachránil život v bitvě u Graniku, úřad satrapy neboli místo držícího Baktrie. A na oslavu se Alexandr rozhodl uspořádat velkou hostinu, kde hodně pili. A jak pili, začali se hádat o některé vojenské záležitosti. A nakonec Klítos připomněl Alexandrovi, že mu zachránil život, což se Alexandrovi příliš nelíbilo. A když se Alexandr chlubil všemi skvělými věcmi, které udělal, Klítos řekl, že ve skutečnosti jen kráčí ve stopách svého otce Filipa. Alexandr to nesnáší, v záchvatu vzteku popadne kopí od strážce a hodí ho po Klítovi, kterého tím zabije. Okamžitě je Alexandr zaplaven lítostí, vezme kopí a opře ho o zeď s úmyslem vrhnout se na něj, protože si myslí, že není správné, aby žil ten, kdo zabil svého přítele pod vlivem vína. Je zřejmé, že to nakonec neudělal, protože pak dobil většinu tehdy známého světa, ale bylo známo, že víno nad ním často vítězilo. Ve skutečnosti existují teorie, že to přispělo k jeho předčasné smrti. Přesná příčina jeho smrti není známa, ale podle starověkých pramenů to rozhodně situaci nepomohlo. Vidíte, když mu bylo teprve 32 let, byl v Babylonu, kde se objevila zlá znamení a ta bral velmi vážně. A tak byl mrzutý a rozhodl se, že bohům přinese dary a oběti pro trochu štěstí. A tyto oběti pak lidé snědli. Takže pak uspořádali velkou hostinu. Hodoval se svými přáteli a pil dlouho do noci. Podle několika starověkých pramenů se toto jídlo a pití konalo v domě jednoho z jeho mužů, Médose. A druhý den, jak to bývá po celé noci pití, vstal, vykoupal se a šel spát. Poté znovu povečeřel v domě Médose a opět pil až hluboko do noci. Po odchodu z pitky se vykoupal, poté si dal trochu jídla a spal tam, protože už měl horečku. Tento cyklus horečnatého koupání, podřimování, jídla a pití se opakoval další den, pak další a další, až nakonec zemřel. A okamžitě se začaly šířit zvěsti, že byl otráven jedním ze svých vlastních mužů. Konspirační teorie nejsou novinkou. Mnozí starověcí historikové se zabývají otázkou, kdo zatím mohl stát. Ale jak Plutarchos, tak Arianos v podstatě říkají, že zemřel v důsledku nadměrného pití a horečky. Takže pro jistotu nebudu pít jako Alexandr, ale budu jíst jako Alexandr. A tady to máme pečená perlička s omáčkou z lískových oříšků. Takže si dám kousek stehínka. Můžete vidět, že se na tom vytvořila pěkná kůrka. Vůně je pronikavá, ale ne špatným způsobem. Myslím, že to je ten garum. Prostě to tak nějak pronikne a přidá zajímavou vůni, kterou opravdu získáte jen z rybí omáčky. Tak jdeme na to. Hrozné způsoby. Převažuje chuť lískového oříšku, což mi chutná. Tu chuť opravdu miluji. Ale je to mnohem složitější díky všem těm bylinkám a hlavně tomu garumu, které společně vytvářejí úplně novou chuť. Nemůžete opravdu rozeznat žádnou konkrétní složku, kromě lískových oříšků. Všechno ostatní přináší něco do celku a dohromady vytvářejí tuhle novou chuť.
Jsem příjemně překvapený, že maso není vysušené. Víte, dnes bychom takového malého lovného ptáka pekli trochu jinak. Rozhodně bychom do něj dneska nedělali tolik děr, ale já jsem to udělal a nakonec to dopadlo docela dobře. Takže paráda, myslím, že by to opravdu fungovalo s jakýmkoliv ptákem. Chuť, kterou cítíte, je rozhodně ze samotné omáčky a trochu i z té krusty. Můžete si to namočit do omáčky, část si nechat stranou pro více chuti a jak jdete hlouběji do masa, možná to oceníte, ale nahoře to není nutné. Takže zatímco lidé ve starověku byli očividně posedlí Alexandrem Velikým, stejně tak byli i lidé ve středověku. Protože existuje spousta příběhů ze středověké Evropy, které Alexandra Velikého vykreslují jako postavu v jakémsi historickém fanouškovském příběhu. Jedna série příběhů vypráví o tom, jak Alexandr po dobytí světa touží dobít i další věci, například vzduch a moře. Existuje mnoho středověkých vyobrazení Alexandra, jak létá v kleci, kterou nesou Gryfové nebo se noří do moře v rané batysféře, podobně jako Jacques Cousteau. Myslím, že to vlastně děláme dodnes. Používáme historické postavy v nových bláznivých příbězích, jako ve filmu Skvělá dobrodružství Billa a Teda. Myslím, že bychom to měli dělat častěji. Nezapomeňte na kuchařku Tasting History, vyzkoušejte omáčku a uvidíme se příště u Tasting History.